vás rád přivítal při příležitosti dosažení nejvyššího vrcholu naší stavby multifunkčního komplexu Quadrior. Jsou tu s námi ředitel developmentu CPI Group, pan Igor Klejmon. Dobrý den. Dobrý den. Starosta městské části Prahy 1, pan Oldřich Lomecký. Dobrý den. Krásný sluneční den. A architekt Jakub Ziegler. Dobrý den i vám. Dobrý den. Vážené dámy, vážení pánové, věříme, že na tomto místě se sejdeme u dokončeného díla na podzim tohoto roku. Ať nám všechny okolnosti přejí. Na zdraví. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dle našeho názoru neexistuje žádná jiná či porovnatelná stavba. Jedná se o multifunkční využití 10 000 m2 maloobchodů, 16 000 m2 kanceláří a celkem 19 bytů. Neexistuje ve středu Prahy obdobný projekt, který by umožňoval 3000 m2 na jednom podlaží